Hej, ženská, Maria tak psuje? Vole, Lenin, byl to Lenin, byl plešatej, bratku to mělo. Ej ty kravo, vole. Cipy. Já se chytl měsíčky. Co to je s váma, chlapi, v tenhle stery? Crackman. Co jsi to o mě řek? Já ti ukážu takého idiota, ty sparchante. Pornoherečka. Pojď. Nope, looks like champ wasn't here. Takže tady nic nebylo. Come on everyone, who's with me? It's time. Ježiš, zase. Taste freedom, my animal companions. Ty krása, ten slon teďka, ne? Bude dělat bordel. Ty vole. No do prdele! Fuj! Taká halda, vole. You gotta be fucking kidding. To si sebe dělá, to je prdel. Tudma se nedostanu. Fuj! Bááááá! Ty píč, až mi proběhla husina trochu. Ty kraso, fuj. Tak jo. Dejte mi pizdolku do ruky, nemám sice do ní moc náboj, ale tak při nejhorší můžu použít k sebeobraně. Ne, drž hubu s tím. Už zase začínáš postal, Dudo. To už jsem neslyšel několik let od tebe. Oh, tam bych chtěl, je šnajpa. Tam se budu muset nějak dostat přes róru. Tady je róra. Ano, ukládám znovu a nehodlám se tebou o tom diskutovat. Ukládám znovu, dělám to pro tvé vlastní dobro. Protože kdyby si chcípnul, tak aby ses nemusel objevit někde... Někde, kde to... Kde už to není zapotřebí. Šnajpa. Kde ju máme? Na osmičce. Šnajpa rifl. Snajperové rifle máme. Tak, můžeme to ještě jít očekovat na druhou stranu. Zdá se, někam dostaneme. Ale pochybuji, někde tady... Slyšíme ještě pejsky trošku tam. Nějak... Ne, kručet, ale jako vrčet. Když to znamená spíš jako kručení v žaludku. My grandmother could beat the game if she. These little simians are looking restless. Maybe I'll. Ty krása. What? Opička s pistolkou, že děláš prdel. A ta prdílka hlavně, no. Ty vole. To je uchylárna. A žralok, doufám, že nebudu muset plavat. S tím žralokem před tobě. To by byly hodně rychle čelisti. The sequel. Takže vy nemáte se... Aspoň vy nemáte žádnou zbraň, tak na vás můžu používat ruční zbraně. Na pohodku. Oh. Konečně na plné. Oh. Aj, nech mě cici capko. Teda, ty nejsi cici capka, ale to je jedno. Nejsi cici, ani cici capka, to máš sice puk, ale i tak mě nechej. Lopatu mám. Hele, to je, flash grenade. Flashback? To by mě nemuseli vidět. Tak jo, tak zkusíme. Fear in the hole! No, není flashback, to je kouřový. Pustý! Co
Co tady vy, mengeloidní doktůrci? A ah, jen ten nám dropl svačinku. Ham ham. Ham ham. Paralyzer. Naše stará láska. Klidně to. Všichni to klidněte. Krás, zásobníky do toho, výborně. Ty vole, to byla fakt nějaká množírna. Sakra fix. Maria, vás je nějak hodně, ne? Byste někde měli zálohu? Vy demonstranti, protestanti... Ne, protestanti ne, to bych urážel. You probably trošku. Thought you were gonna die today. Surprise. Jak jsou ty opičky, to vím, že se ne... Opášte se rozbitý skla. Bacha. Není to něco užitečného, nebo nemůžu to nějak obejít? Co je to? A tady seš! No, nevadí. Ty vole. Snajpa na blízko, no nevadí, aspoň rychle padnou. Ježíš! Tož, co děláš? Jsem až si odplivnul. Kam si myslíte, že se odplahočíte? Maria vol těch tu, je to normální? Mám. Jinak já mám ten? Ještě, počkej, jde mi. Já nemám ten vlastně. Když budu mít naboje, tak si použiju tu kočku. Co ty tady? Snažíš sám sebe nějak penetrovat, nebo co to bylo? Když budu mít náboje do toho sapíku, nebo až najdu brokovnici, tak využijeme tu kočičku jako ten tlumič, jak to tady bývá ve zvyku v téhle z té sérii, v téhle z té serošce. Mrtkit. Teď se to zavře, ne? Jak to tady? Naštěstí ne. A stejně tu nikam jinde nejde vejít, no tak půjdeme tu. No. Kokneme se po cestě ven. No. Tak, počkej. Chytej! Okej, jsem. Yeah, that's what they all say. Proč se tam vy dva nekočkujete? Jasné, dvě odlišné frakce, oni se tam nekočkujou. Jak jste si to mohli dovolit, se nekočkovat? O, co je to? Aha, novinka, nebo to bylo postava, já o tom nevím. W gun. Ooh, that's gotta hurt. What? Krása, super. Ty krása, o. Didn't you just say? Dobré. Oslona by bylo postaráno. Necháte mě? I don't even like video. Ah, that's the stuff. Boom. No tak. That's gonna be sore tomorrow. Já musím dát pořádnou ránu. O. Chytaj nůžky! Kočičky beru. Neberu. Nejsou tu dveře. A to odkopnu. Fuj, tak... Fuj, blá. Co ty tu od krve, ty? Teď už to moc nevymyslíš. Takže... Teď se půjdeme najíst. Sedeme teďka na čampa.
Serem na čampa a půjdu se najíst. Když tak se sem vrátím později. Teď se půjdu najíst. Máme to za úkol. Jo, tak nejdřív splníme to, co bychom mohli splnit, a pak se vrátím pro jistotu sem, kdybychom měli. Ke máš pěkné cowboy botky. S takým tím, jak vždycky pleskneš toho koně těma nohama. On se může bolesti z toho posrat a pak ti funguje, jak má. Takže kurima se jde jíst. Kurima, projdu tu, počkej, když půjdu tu, tak jo, tu bych měl projít pravo teďka. No a počkej, tu je nějaká zrada, tak půjdeme tu dma. Aha, jdu dobře. Ne, jdu úplně blbě, ale to je jedno. Protože ta cesta tam vůbec neseděla. To co? Myslím, že nějak na tu cestu narazím. No, můžu zkusit přeskočit plot, tak jestli to půjde. Nejde. Počkej, zkusím se vrátit ještě a nějak tam projít. Myslíš si, že jsi nějaký swagger, když máš ty brýle? To se pleteš. Díky za sváču. Mu se říká pro looting. Počkej, takže ty tady je ta cesta, ne? No. Watch kráčí, nebo mám zkusit vyběhnout? Jak mám jako udělat, krucíš tady po tom transparentu? Nebo co? Ne. Ne, já to prdím, já to tam nějak projdu. Bez tak hol budu muset po těch schodech tam nahoru někam se dostat. Bože můj, bože. Tak ale Hergot, tady je zase ten obchodák. Tady taky ne. Kudma se dostal na to prostranství, kudma jsem přišel. Je to tady tu dima. Ocenil bych, kdyby jo. Ale tam něco se válí. A nebudu teďka zjišťovat, co to je. Tak. Dobré, takže já půjdu tady k téhle z té cestičce a uvidíme, kam se to napojí dál s náma. A teď tu, že? Yeah. Jinak to je loadovací zóna, takže dřív nebo později. Tak. Takže, kam pak se to dostaneme, ha? Je tu někde nějaká ta jídelna, nebo co to mám najít? Počkej. Koka! Koka. Caucasian! Kurde. Hele, tady je Habibův ten! Tady jsme kupovali mlíčko! Aspoň myslím, ne? To jsou ty schody. Akorát to tady je trošku jinak všecko. Takže tady, stojím před tím, jo, stojím před tím, tak... Ty vole, to si děláš prdel. Maybe this highly touted mystery meat will be worth the wait, though. Hoši. Nemáte tu něco k jídlu? Nebo že bych se propašoval někam dozadu? Vypadá jak postal dudové všichni. Víte co, já zkusím. Já bych měl jít ještě... Jo. Udělám tu takovou lineu. A bum! A pojďte! Hořte. Nehořte? Nechoď ku mně! To takhle vždycky dopadne. Co ty? Slepico chodící, já si tě opeču a necítě s ním. Ačkej, nechoď ku mně! Ty vole! Nechoď. Jděte pryč! Mám čuráka nebo jim souboží! Jako hasící přístroj. Vypadni ode mě!
Vypadni. Smells like chicken. Smrdí tak jako kuře. Čokobo, někdo tu mluví o tobě. Jeď si svoje jídlo. Dejte mi jídlo. Ty krásu, tady dog food. Až najdu nějakého psa. Měli našeho čampa, tak budu rád za to. Too easy. Jo, aha, já jsem toho Weissmana ještě neto. Já jsem ho ještě si nepokecal, myslím si, že to je ten doktor. Že budu ještě muset najít toho Weissmana. Ten snad nebude v tom obchodě. To piče, co to? Jděte do prdele s takýma bestiama, Baskervillskýma. No do prdele. Ještě vy mě teďka tady serte. Hoši, budete se mnou kamarádi, když vám nabídnu toto? Ham! Já si ho chočím smečku, ham! Hoši, výborně. Tak budeme kamarádi, co říkáte? My se máme rádi, my jsme kamarádi, vypijeme rum a do gati bum, kurva, nedostanu se pryč. Tak pojďte smečko, pojďte moje Janova rodino. Budeme se někam dostat. Nejlepším ven. Checkpoint reached, saving, výborně, employees only. Smečko, žerte je! Žerte je! Žer ho. A ještě tam, chop se o pochopa. Já, chopte se o pochopové. To se ještě počije tu, to je dobrý. Jej. Tak, zase si dám double. When one gun just isn't enough. Tak, všechno? Všechno, no dobré. Nějaký tunel ven, pravděpodobně. O. Chopte se jich! Ho, nikoho. Můžete je dožrat ještě, jestli chcete. A, už to došlo. Chopte se ho! Doufám, že ti psi berou i něco jiného ještě. Tu někde mám nějaké krmivo. Jož mám krmivo, sakra. Pratuje jsou se mnou, hošové. Budu rád. O! Někde! Aspoň že ti, že když střím po jejich, že... Vypadáte jako dvojpes nějaký. Jako nějaký pes dvěma hlavama, no dobré, no. Hele. Nic si neviděl. Viděl? Tak nemáš právo. Tak. Teď jdem za Weissmanem. To je úplně zas někde. Někde u bývalé policejní stanice, ne? Pokud si to tam pamatuju. Tam, kde to je roztrhané, tam bylo RVSko. No. Tak se projdem trošičku. Budeme se podívat, co ten Weissman nám prozradí. Teďka bychom se... Já se omlám, že já tež překlikám furt na tu mapu, ale... Já a můj navigační skills na tom nejsme moc za dobře, takže budu toho muset používat tu mapu jako sůl. Omlouvám se. A jinak jak tak koukám na to, tak jsme bohatí. Jo, máme $112. Ale za to máme problémy se srdcem. 12.
I should keep my eye out for this bunch in the future. Food technicians. To máme problémy se srdcem, jsem chtěl říct. 40 těch. 40 bodů života. Takže kam pak to teď? Tu pak to. K Tupakovi. Tady jsem byl. Tady jsem měl první konfrontaci s policajtama. Teď mě co si napadlo. máme. Stačí jenom jednu, když to tu podlijeme. Tak. Naše staré známe. Teď to bouchne. Ať to bouchá! Tak. Ať policajti se mnou nemají problém. Teďka hledejme, tady je tunel. Tak, tady je to zase pro nás jedna velká neznámá. Ale terénem se to tváří... To je zadní východ od toho RVSK, jo, tak pro mě už to je trošku známé, možná trošku. Tak jo, takže kde přesně to mám zajít, počkej. Může být tady v téhle budově, že to by... No, ta budova tu sice není, ale ta za tou horou, jestli tam teda nějaká je. Ale tak přece, když vylezu odsaď, tak se dostanu do toho vchodu s RVSkem, ne? To je úplně nějaké poměněné, ty vás už tu neorientuju, jak sik. Tak, Weissmane. Jsi tu, Weissmane? To je přece RVSko! Tady jsme přece pracovali. Co ti bastardi s tím udělal? That's the stuff. Nic zvláštní. Ber to, potřebuješ. Really works. Tak, kočičku použijem. Tak, ve správnou chvíli vytasíme i s kočičkou. A bude penetrace čičandy. A, zásobníky do pistole, skvěle. Rád bych našel toho Weissmana. Nebude náhodou v kanclu od toho šéfa, který nás tam vyhodil? To... Nothing personal, but you're fired. Víte, co se stalo? Úplný hovno. Úplný hovno se stalo, dámy a paní. Pojďme, neřežme to. Furt to tu mám. Aha, taky ne. Ještě ne, to není ten šek, ale vypadá to tady... Opuštěně. Jak mohl být ten Weissmane přesně, tyjo. Počkej, co to tu máme. Zase ten energetiak, výborně. Či co to je? Double power. Ty. Otevř to. Lítačky, samozavírající se. This way to the Weissmane. Aha, takže jdeme dobře. Kdybych chtěl jít tudma, tak... A já dostanu se ven, dostanu. Tak, tady tohle cesto k Weissmanovi. What the fuck? Knock knock, anyone here? Tuky tuk, je někdo tu? Hey wise guy, co to robí to I am looking for some information. Co teda je to TP? Holy shit. Bitch, you're not just talking to a wise man. Ty krása. You have entered the domain of Kraji, the wise Wang. The source of infinite wisdom and shit. What knowledge is it that you seek? Nemám moc dobrý zkušenosti, co si tak pamatuju, ty jsi na mě vystartoval s bazukou a nešlo tě zabít, musel jsem ti utéct. Doufám, že se z nás nestanou nepřátelé, kdyby byl radši tvůj spojenec. Luckily for you, I've got this educational film strip prepared just for the occasion. Roll that beautiful post-apocalyptic footage, Larry! You've got it, K-Man. So
So what, just because I'm the sidekick, I gotta do the crap jobs? To nějaký nějaká Walt Disneyovka podle toho fondu tam. Nechci nám tady pustit jistého pana na D, který tak trošičku mění naše ještě nové kamarády. When our town was nearly destroyed by the detonation of a nuclear device, the cause of which is still yet unknown today. The resulting radioactive fallout from this explosion altered the landscape in dramatic fashion, creating distinct weather zones as one travels closer to the site of the blast. It was at this time, it is said a lone canine, lost in the wild, entered the town's border searching for food and perhaps his former home. Že by to byl náš čem? As he ventured deeper into the town, the high levels of radiation mutated them into a beast of unspeakable horror, before too long becoming dubbed the legendary El Perro Loco. To snad není náš čem, že ne? Že bys mutoval pomocí radiace do nějakých velkých rozměrů. The very ground zero of our nuclear destruction. There, he was permanently sealed off in the aptly named hellhole, where he resides to this day. Někdo byl udržen v nějaké pekelné, ještě byl k tomu nějak to pekelné důrce někde tam zadržen nebo co prý. However, you have little chance of making it on your own. Your only hope of survival is to gain the assistance of the many factions which have taken over the zones of this land. But before you go, heed this word of warning. A dark side I sense in you. Beware, for this sinister force lies inside your very mind, growing more and more powerful by the day. And with those final words, I must leave you. Sayonara, bitch. nepovedlo se ti to. Dark force growing inside my mind? What the hell was he talking about? I feel perfectly fine. Yep, not feeling a single thing out of the ordinary. Co máš za halušky? Co zas máš za halušky? Right. Tak, to je všechno. Nic jsem si nespíkoval, spíkeři. Co mám dělat teď? Konec dne by měl být, ne? From a walking, talking ball sack for one day. No luck finding champ. Guess I better head back for now. Neměl jsem štěstí k nalezení čempa. Snad jinší den. Co mám dělat teďka? Kam mám jít? No luck finding champ. Guess I better head back for now. Kam bys měl jít? Ty kraso, no. Pojď sem. Ne, no. Hele, tady když se na to tak trošku podíváte a představíte si to z vovkařského úhlu, to ač nebudu rušit, když si to představíte tady tu cestu z vovkařského úhlu, tak nepřipomíná vám to tak jistou orkskou krajinu z vovka a textura té země a tak trochu jo. Ne, já jsem nic neviděl, nech mě. To mi dlouho nevydržela ta penetrační čičanda. Já tě ušetřím utrpení. Jebe, ta hlava jí stří, ale nechci jmeneš. O, děkuju. Každopádně já nevím, co mám dělat teď. O! Nebo víš co? Tak. Tak, no, ale... No luck finding champ. Guess I better head back for now. Head back, ale come back. No víte co, zjistíme to teda jindy, dámy a paní. Já to tady u těch aut esky pro ten part ukončím, jo. Udělali jsme všecko, co se po nás v tomhle tom prvním dnu chtělo, jo. A na rozjezd si myslím, že by to teda mohlo stačit, jo. Takže se pro dnešek tady s váma rozloučím, jo, takže asi takhle, takže pokud se vám tady tohle videjko líbilo, tak určitě nezapomeňte dát like, nebo zanechat komentář, nebo pokud se vám tady tohle videjko líbilo až tak hodně, tak klidně můžete dát i odběr, já budu na 100% určitě rád. Samozřejmě taky děkuji za zhlédnutí, pokud jste ještě nenavštívili moji facebookovou stránku, tak určitě tomu tak učiňte, ale nenutím vás k tomu, stejně tak jako vás nenutím se podívat na náš společný kanál Speakardem zvaný Dual Project, kde natáčíme hry, které byly společné našemu dětství, převážně teda v multiplayeru a kooperaci.
Taky vás k tomu nenutím, ale kdo chcete, tak se podívejte. Oboje naleznete v popisku tohoto videa ve formě odkazu. Jinak, co se ještě toho našeho společného kanálu týče, tak když si rozkliknete můj kanál a tam se potom podíváte vpravo do sekci doporučené kanály, tak ji můžete najít mezi jedinci, které já pravidelně sleduju a o kterých si myslím, že by fakt měly být někde výš, než v současné době jsou. A myslím to teda opravdu vážně, dámy a páni. Takže jo, dámy a páni, nebudu to nějak prodlužovat, takže jestli už nemáte nic ničeho pěkného na srdci, tak se mějte zas někdy příště krásně. Mějte se. Tutela frut.